Nalijme si tedy čistého vína. Jsme sami. Stejně jako všichni a nejen v Evropě. Máme odpovědnost především sami k sobě. My uděláme vše proto, aby české zemědělství prosperovalo a českým občanům dávalo co nejvíce českých potravin. Celá dopravní politika musí fungovat na třech základních pilířích. A to efektivnost investic, ochrana životního prostředí a samozřejmě bezpečnost dopravního provozu. Mám jasnou představu, jak změnit policii, aby plnila požadavky společnosti. Policie se především musí přestat vymlouvat na státní zástupce, na nedokonalost zákonů. Musí projevit více iniciativy a osobní odvahy. Nesmí házet pod stůl problémy lidí s výmluvou, že tyto problémy neumí řešit. Co se týče práce soudu, chci prosazovat urychlení řízení a nejsou to jen prázdné fráze. Chci prosazovat to, aby se člověk ke svým právům dostal včas. Jen včasné rozhodování totiž vzbuzuje pocit jistoty a bezpečnosti a zároveň i pocit autority státních orgánů. Zavedeme zdanění majetku, který přesahuje příjmy. Zrušíme anonymní vlastnictví. Soukromé exekutory musíme neprodleně zrušit. Zrušme poplatky, které jsou jen zbraní v ruce socialistů v ohlupování voličů před volbami. Souhlasím se sociální politikou suverenity. Dejme dohromady chytré lidi ze všech možných oborů, ale nestanovujme jim žádné limity, žádná omezení vyplývající z té či oné evropské směrnice. A nechme je vypracovat strategii samostatného suverénního státu s dlouhou tradicí znalostní ekonomiky. Státu přirozeně zakotveného v srdci Evropy.